Ahoj partičko, my jsme dneska našli ten největší melon. Myslím si, že bude největší melon na světě, protože to je prostě neskutečný meloun a já si to nechám patentovat, jak se nám povedlo ho vůbec vypěstovat. My jsme ho hnojili slepičincem, prasečincem, kraviničnicem, všema zbytkama, jo, prostě zalejvali a dneska prostě jsme se šli podívat, jak vlastně vyrost a za mě je to prostě ten největší meloun na světě, jako. Tak počkejte, vám ho hned ukážu. Já musím takhle dolů, počkejte, ono je to fakt těžké. Ježiši Krista, teď já. Největší vodní meloun na světě. Nová receptura. Kdo byste chtěli vědět, jak je pěstovat, napište mi. Řeknu vám recept i kouzlo tady toho největšího vodního melounu. Jaký měkoučkej, ten bude dobrý, celá rodina se z něho najme. Děkuji.